Jsem amatérský jezdec na trailové motorce Pepa Vigas, mám už rok Vertigo a 2 roky Electric Motion. Obě motorky jsou si hrozně podobné, jak výkonem, tak samozřejmě ovladatelností. Bohužel k jedné dokonalosti Electric Motion chybí jedna věc, a to je pořádná elektronická spojka. Jak asi víte, na Electric Motion je tato elektronická spojka. Bohužel funguje pouze jenom zap a vip, off-on. Bohužel nemá plynulý chod. To mě natolik inspirovalo k tomu, že jsem před rokem vymyslel a vyrobil novou elektronickou spojku, kterou jsem testoval. Rok každý den se na ní jezdilo a opravdu na ní jelo spoustu profesionálních trialových jezdců. Pojďte se podívat. Electric Motion má tuto krabičku, kde můžete nastavit módy. Začátečník, středně pokročilý nebo opravdový trialista. V tuto chvíli zde zapojete plyn a v podstatě to je všechno. Pojďte se podívat za mnou. Zde je nová elektronická spojka. Od ní vede kabel. Tento kabel, který vede sem. Nová elektronická spojka má 2 konektory. Kompatibilní s jakoukoliv Electric Motion. Plyn Electric Motion, dále plyn Electric Motion. Spojka. Plyn. Zapnuto. Plyn pokračuje dál do řídící jednotky. No a v tuto chvíli pouze a jenom přidáváte maximum a pomalu. Takže funkčnost mezi Electric Motion a benzinovou motorkou je absolutně stejná. Je to perfektní. Podívejte se sami, přidám plyn. Pouštím to na spojku, kolo se roztáčí plynule, pomalinku mám plný plyn a pomalinku točím do zadní kolem. Vidíte to? Pojďte se nyní podívat trošku zblízka.